Bam bam bole, bajky vole. Jedem. 3, 2, 1. Ty vole. Jo! Máš to? Yes! Ty vole, dobře ty. 3, 2, 1. Dobře ty. Máš to? Yes! Má pojďme hopa! Prdele! Ty vole! Jo! Máš to? Máš to? Hoj! Helvi! Takže bam bam bole, táborák vole. První letošní. Kávička. Mielen myötä histä.